Bože môj, stredoveká hudba. To je pre mňa. Bombolek. Kráľi kockové, dáreček. Dobrý večer. Takže dobré pozdní odpoledne, dobrý večer. Dobrý večer. Jsme středověká kapla, která k vám přijela z jižních Čech, z města Tábor, proto abychom vám zde předvedli středověkou hudbu. A kde máte ženy? Ženy zůstaly doma a žvíkají kůže. To byly normálně techno, všechno. To je normální techno. Mali garbi a rouk, už normálně. Hey, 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 ho! Pojďme jako na house party. Tak, takhle, takhle technoři jsou takhle. Takhle jsou technoři, ale takhle. Každej správnej technář. To moderuj to, Jakobe, to zjistí moderuj. Až dva dny potom, co skončila technoparty, že skončila. Ano. Ano. Postupujeme. Děkujeme. Díky. Tak.